Ahoj, jmenuji se Dáda Dušková, je mi 13 let a pocházím z Pacova. Mezi mé záliby patří zpěv, herectví a sport. Jsem nedochvilná, hladová, příjemná a mám ráda lidi se smyslem pro humor. Jednou bych chtěla být muzikálová herečka a nebo aspoň zpěvačka, která by dosáhla svého cíle. O své volné disciplíně budu zpívat poslední píseň o Nilu z muzikálu Kleopatra. Jestli se vám líbím a jsem vám příjemná, pošlete mi prosím hlas, jsem číslo 9.